Ahoj, děti! Stranu 24, nadepsanou B13, zakončíme druhým cvičením. Pojďme se na něj podívat, a já si myslím, že byste to mohli zkusit samostatně. Číst umíte, vyhledávat taky, tak to zkuste. Přerušte video a za chvíli se sejdeme k porovnání řešení. Tak, začali jste číst zadání správnou možnost označ křížkem. Tak tady jsou nějaké výroky a buď jsou pravdivé, nebo jsou nepravdivé. Tak jdeme na ten první. Když za zboží zaplatím více, zboží je dražší. Více dražší. Tak se tady podíváme třeba na ta trička. Tadle to stojí 30 korun. Za takové tričko bych zaplatil 1, 2, tři, ale desetí koruny. Tak, tohle stojí 20 korun, tak to bych za něj zaplatil jenom dvě deseti koruny. Takže 30 je více než 20, takže toto tričko stojí více, takže je dražší, ano. Takže tenhle ten výrok je pravdivý. Jedeme dál když za zboží zaplatím méně, zboží je levnější. no, tak to je obráceně. Jo, 20 je méně než 30, protože tady za to tričko zaplatím jenom dvěma deseti korunami a tady třema, no takže to je levnější. Takže i tenhle ten výrok je pravdivý. Tak. Jedeme dál. Jeden metr stuhy je u Matýska dražší než u skrblíka. A pozor, tak to musím do obchodu. A chci hledat jeden metr stuhy u Matýska, u skrblíka. Tak, u Matýska jeden metr stuhy stojí devět korun. A tady u skrblíka stojí juh, 20 korun. Tak pozor, co to tady je. U Matýska je dražší. No tak to ne. U Matýska tady stojí 9 a tady stojí 20. To je v obráceně levnější. Takže tenhle ten výrok není pravdivý. Jeden metr krajky je. V galantérii levnější než u skrblíka. Takže tentokrát pozor. Musím hledat krajku a budu ji porovnávat v galantérii a u skrblíka. Takže zase půjdu do toho velkého obchodu a tady hledám krajku. Takže v galantérii za 18 korun a u skrblíka. Za 20 korun, jo? A má být levnější? Jo, je levnější. Takže tady ten výrok je pravdivý. Fajn. Tak, podíváme se na řešení, svítíme zeleně. No, to bylo hezké cvičení. Možná, že ještě další výroky k těm obchodům byste dokázali vytvořit sami a můžete se souseda ptát, jestli ten váš výrok, ta vaše věta je pravdivá nebo ne.